společnost Green Future mění pohled na zpracování plastů, kdy umíme zpracovat odpadní plasty ze žluté popelnice na olej, který se použije na novou výrobu plastů. Spojili jsme síly s českými vědci a uvádíme do života jejich vynález na termochemickou recyklaci plastů. Celá technologie pracuje bez přístupu vzduchu v anaerobním prostředí. Je bezemisní, nemá žádný komín, nevypouští žádný zplodiny do ovzduší. Je to úplně uzavřený okruh od vstupu plastu po výstup oleje i výstup plynu. Plyn stlačujeme do lahví, kde dále ho separujeme na jednotlivé složky a v tuto chvíli ho odvážíme k dalšímu zpracování. Olej je vlastně hlavním produktem této technologie, který slouží na novou výrobu plastů. Energetický plyn může sloužit buď na výrobu elektrické energie, nebo z něj můžeme separovat vodík, případně LPG, může jít na další zpracování do výroby. A třetí věc je uhlíkatý zbytek a ten tuto chvíli zůstává odpadem, toho je asi 5%. Technologie umí zpracovat 17 tun denně, což je asi 5800 tun ročně. A vlastně velikost té technologie je ideální na to, aby jedno recyklační centrum sloužilo pro území asi okresu, kdy vlastně z toho celého okresu jsme schopni ten plast pomocí naší technologie recyklovat a nemuselo by se už skládkovat ani spalovat žádný plast. Šel by znova do nové výroby. Evropská unie vypisuje celou řadu různých cílů, které dopadají na výrobní firmy, zejména z hlediska přidávání obsahu recyklovaného plastu do jejich výrobků a Green Future právě může pomoct tady těm všem firmám s dodáváním toho recyklovaného obsahu. Nejsme mechanická recyklace, která dodává už nějaký ten jeden konkrétní polymer, ale dodáváme vlastně ten olej, což je směs těch polymerů, kratších a monomerů, tak se z toho dají vyrábět různé plasty. Tím pádem to je mnohem variabilnější a pro ty firmy by to mohlo být zajímavější než třeba ta mechanická recyklace.